Měsíc únor je za námi a my vás vítáme u dalšího Expressu. V této době se chystá integrace několika nových oblastí Středočeského kraje a také plno novinek, které vám postupně v dnešním Expressu představíme. Určitě všichni víte, jaký nastal čas. No přece čas na Metrobus Express. Jdeme na to! Po více než měsíční přestávce pokračuje výluka tramvají na Spořilově, konkrétně od zastávky Plynárna Michle až do Smyčky. Stejně jako předtím, 11. i 14. končí na Kalifornianu u Plynárny Michle a dál na Chodovskou se dá jít jedině pěšky. Autobusové linky mají odklon stále stejný a linka 13 pořád končí na Zvonařce. V této etapě výluky probíhá větší rekonstrukce tratě v okolí zastávky Chodovská a také repanelizace v Chodovské ulici. Jak jsme již zmínili na začátku, ROPID plánuje na přelomu března a dubna integraci několika dalších oblastí do pražské integrované dopravy. První z nich je Nymbursko. Zde budou integrovány autobusové linky mezi Lysou nad Labem, Nymburkem a Poděbrady a také linky v okolí těchto měst. Integrovány budou i vlaky, linka S2 až do stanice Poděbrady, linka S12 až do Nymburka, ale také rychlíky. Mezi Prahou a Poděbrady bude integrována rychlíková linka R10. Rychlíky z Kolína do Rumburka, což je linka R22, budou integrovány jen mezi Nymburkem a Poděbrady. Prodloužena bude i integrace linky R23 z Ústí nad Labem, a to také až do Poděbrad. Dojde také k integraci vlakových spojů mezi Nymburkem, Veleliby a Čachovicemi. Druhou integrovanou oblastí bude Benešovsko a Neveklovsko. Autobusové linky mezi Prahou a Benešovem bohužel integrovány nebudou, ale za to bude integrována mnoho linek v oblasti Posázaví a také v okolí Neveklova. Stávající příměstská linka 332 už nebude jezdit do Prosečnice, ale vybranými spoji pojede do Neveklova a ostatní spoje budou končit už v Bílovém u Prahy na náměstí. Do Prosečnice ji nahradí nová linka 452, která bude spojovat Jílové u Prahy, Týnec nad Sázavou a Benešov. Ani zde nebudou opomenuty vlaky. Integrace linky S9 se prodlouží až do Benešova. Pokračující linka S90 integrována nebude, ale budou integrovány rychlíky mezi Prahou a Benešovem, a to pod označením R17. A poslední, nově integrovanou oblastí, bude Sedlčansko a Novokmínsko. Bude zavedena linka 360 z Prahy do Sedlčan jako náhrada stávajících neintegrovaných autobusů. Linka 361 bude prodloužena z Nového Knína na Dobříš a linka 390 až do zastávky Rabině Měřín, kam také pojede výrazně více spojů než stávající rozsah spojů do zastávky Neveklov Jablona. Integrovány budou také linky v oblasti Chotilska a Živoště, ale vlakové spojení do Sedlčan zatím ne. Dopravní podnik již více než rok testuje na linkách 163 a 213 elektrobus SOR EBN 11. Protože je jeho provoz úspěšný, rozhodl se, že zařadí elektrobusy do pravidelného provozu. První linkou, kde je toto nasazení v plánu, je linka 207 mezi Ohradou, Florencí a Staroměstskou. V příštích letech tedy lze očekávat nástup nových elektrobusů, pravděpodobně značky SOR nebo Mercedes, které budou na této lince jezdit. Do budoucna je zvažována i elektrobusová linka mezi Vysočany a Prosekem. Už jste navštívili dům Vláčků na Petřinách? Nenavštívili? Tak to máte smůlu, protože bohužel zkrachoval. Majitelé neměli dost peněz na placení nájmu a ani na platy zaměstnanců. Takže byl tento dům koncem února uzavřen. To se zatím nepovedlo našemu pořadu Metrobus Express, který sice pro dnešek končí, ale za měsíc je tu opět znovu. Nezapomeňte do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat, lajkovat a příští měsíc u dalšího Expressu. Ahoj!